toho zábavy škola, že jde naše pět lidí a zase kolátek. A jak to potom budeš udělat? Ale to bylo Já piju na ruce, já piju. To je 40 let. Maximum speed is... Okay. Děkuji. Thank you.
se o to ať stačí podívat. Já už jeden jenom, že já jsem se tady podle mě velký kusy. Zhruba zjistila, že asi někdy se to dalo. Že by to v tom prostě všechno jako drátovaný, aby se prostě